Tak, tohle je starý Holanďan. Včera ho jeřáb vytáhl na břeh po 4 letech. A škrábali se z ním mušle. Kořápky mušlí. A včera jsem to škrabal škrabkou. Dneska jsem vyhladil nějaký díry na dřevě, napustil to věcí proti hnutí a spodek celý natřel jednou vrstvou metalického stříbrného laku. Tak, to vypadá už docela pěkně. Konečně vidět aspoň trošku pokrok. Spousta práce. Jsou dost dobře vidět vyhnělý kusy dřeva. Ještě minimálně do pátku bude co dělat.